Haha, já jsem lákal, tam šli další videa. Dneska si ukážeme, jak získat Spark skillu a krytku v druhém týdnu, a to ve hře Unicorn Obby World. Připojíme se na hru o Unicorn Obby World, kterou máme v popisku videa. Dále, když se na hru připojíme, tak musíme doskákat až na poslední 18. stage, která tady je. Což znamená prostě dokončit celé obě a potom, až dokončíme, tak dostaneme event. Ale když dokončíme obě, tak dostaneme Barges Everett, ale to není eventový Barges, takže na to, aby jsme dostali eventový, tak musíme jít k tomu poníkoj a prostě se ho nějak dotknout a hnedka, jak se ho dotkneme, tak dostaneme eventový Barges a tím budeme mít event hotov a dostaneme tu krejtku na náš avatar. Krejtka na našem avataru bude vypadat takto, že bude takhle na zemi a po určité době, až tento event skončí, tak se krejtka otevře a budeme se tam mít na tu zemi.